Na Litoměřickém hradě se před několika dny opět konalo setkání subjektů, které mají v Litoměřicích co dočinění s kulturou. Zařídila to ředitelka městských kulturních zařízení Michaela Mokrá. V jednání vidí mimo jiné i příležitost, jak dělat akce ve městě ještě lepší a pro širší okruh lidí. Já chci, aby se všichni aktéři litoměřické kultury potkávali a vlastně vzájemně kooperovali jakýmkoliv způsobem. To je vlastně cílem té naší schůzky, aby se dozvídali včas informace, aby věděli, kam se obracet, abychom je uměli podporovat marketingově a abychom vůbec rozšiřovali tu působnost té kultury tady u nás v Litoměřicích. Ačkoliv jaro začalo teprve před několika dny, v Litoměřicích už žijí létem a akcemi, které jsou naplánované na podzim. Ředitelka městských kulturních zařízení přitom vítá všechny nápady a podněty a chce spolupracovat s každým subjektem, který má chuť kulturní život ve městě jakýmkoliv způsobem obohatit. My jsme představili upgradeovaný projekt LIKUL, což je Litoměřické kulturní léto, které sdružuje právě akce, které se pořádají v termínu od začátku června do konce září. A chceme právě co nejvíce prezentovat navenek, že ty akce se tady u nás konají, abychom nalákali turisty a nalákali vůbec návštěvníky zpátky do toho kulturního života. A potom jsme poukázali na Dny evropského dědictví, kdy ta akce je tady tradiční, ale pořádá se, řekněme, ve velmi komorní podobě a já bych ráda, abychom se domluvili na rozšířené, nějaké velmi interaktivní, zajímavé, zase abychom nalákali co nejvíce návštěvníků. Ředitelka městských kulturních zařízení Litoměřice zároveň vyzývá všechny, kteří by chtěli spolupracovat a propagovat tak svůj podnik nebo zajímavé nápady, aby o sobě dali vědět. Kdyby se našel někdo, kdo by chtěl s námi spolupracovat na jakékoliv kulturní úrovni, tak ať se určitě ozve, protože když to bude jenom trochu v našich silách, tak určitě spolupráci zahájíme.